Zdravím vás u dnešního videa, ve kterém jsem se rozhodl s kamošem, že se půjdeme podívat na stezku v oblacích, která je za námi. Je to stezka v oblacích, která je v Jeseníkách a čeká nás opravdu hrozně velký kopec. To jsem zdávě, jestli to dám. Ty vole, tak aby mě něco nepokousalo. Tyhle je prudký jako prase. Zatím jsme to ušli tolik. Ještě kousíček nám zbývá a budeme tam. Tak už jsme tady. Stezka v oblacích. Před náma už se můžu dočkat. Bohužel tobogán už byl zavřený, takže ten jsme nestihli, to je taková škoda. No, jak můžete vidět, tak já už se nacházím doma ze stezky v oblacích. Pokud by vás zajímala cena, tak stezka v oblacích i stezka korunami stromu je ta cena skoro totožná, zhruba nějakých 200 korun. Pokud chcete svést na tom tobogánu, je to 50 korun jedna jízda a myslím 5 jízd je za 200, že tam je nějaká takováhle sleva. Určitě doporučuji si tyto atrakce projít spíš v letních nebo jarních měsících. Ale třeba ta stezka v oblacích, na který jsem byl právě teďka, nabízí i prohlídku v zimním období, když je všechno zasněžený, namrzlý. Takže myslím si, že i z tohohle hlediska by to možná mohlo být zajímavý, pokud vyjde počasí. Zase se pojádá na takový zasněžený království. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte like, napište komentář, jestli jste třeba na nějaký takovýhle stezce vy osobně byli nebo plánujete jít. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.